Super. Super. Jela si krásně. Jo. Fakt, jela si dobře. Tam to mohla víc tam narvat. Tam jsi to mohla poprvé víc narvat. Ale já to chápu, to je jako poprvé. To je takový, víš co. Bronzová medailistka z olympijských her, dlouholetá deblová světová jednička, vítězka Wimbledonu ve čtyřhře a také novopečená maminka. Bára Strýcová je dneska mým dnešním hostem. Ahoj, Bára. Ahoj. Řekni mi, jak to teďka u tebe je, protože všichni se určitě ptají, že jo, prostě ty seš tam mamka a tohleto, ale spousta lidí by tě chtělo zase vidět zpátky jako u té rakety, že jo? No, tak teďka samozřejmě mám 9měsíčního syna, takže se věnuju jako jemu úplně. Je to takový tvoreček, který úplně nespí, takže jsem taková unavenější, takže na ten sport není tolik času, ale jestli se mě ptá, jestli se vrátím zpátky ještě na kurty, tak se chci vrátit zpátky příští rok, kdy přesně nevím, ale bude to možná někdy začátkem toho roku. Je to jako věc, co tě nabíjí, ty fanoušci a tohle to? Strašně. Jo, fakt? Jo, já jsem vždycky hrozně měla ráda hrát před fanouškama, když jsme hráli Fed Cup tady třeba v O2 Aréně, tak to bylo úplně úžasné. To bylo velký, jako ty jo. Velký, jo. Jo, tady si člověk vzpomněl, jak má úplně husí kůži. Jo, přesně, no. Jak se dá naskočit zpátky do té jako formy, aby si zase hrála to, co si hrála? Jako, dokážeš to na sobě nějak poznat? Jako, víš, člověk má tu vnitřní ten pocit? Nebo jak tohle to je? No, je to složitý. Tak samozřejmě musíš správně jako nejdřív to tělo připravit na tu zátěž. A ty nezjistíš tu formu, jakou máš do té doby, než opravdu začneš hrát ten ostrý zápas. Protože můžeš hrát spoustu takových těch tréninků, jako zápasů, 6 setů ve 3 dnech, ale nikdy to nebude takový ten adrenalin, kdy víš, že jsou tam ty nervy, o něco se hraje a teďka ty diváci tam a nechceš zklamat sebe a ty ostatní. Takže tu formu zjistíš až na tom opravdu zápase opravdovým. A turnaj, kdyby si měla vybrat jako takový number one, který... Wimbledon. A čím to je, že ten Wimbledon pro ty sportovce má tak velký kouzlo? Protože to je takový těžký popsat, protože to je taková meka tenisu pro mě a tam jako vyjdeš a na tebe ta historie jako foukne a ty si úplně jako v pohádce takový a jak tam jsou ty pravidla toho, jak se oblíkat, to je prostě nádherný. A já jsem už od malička, když mi byly 2 roky, tak můj děda s babi mě vzal do toho muzea a nějakým způsobem prostě to dejchlo a celou svoji kariéru jsem vždycky hrozně chtěla uspět prostě na Wimbledonu. Je to prostě něco, co v ten moment jako nechápeš, ale jako ve mně bylo takový jako klid, ale taková radost, to nejde jako popsat, úplně jako klidná radost, že jsem čekala na ten moment vlastně nějakých 28, 29 let a říkala jsem si, všechno to stálo za to a teď jsem tady a já si úplně pamatuju přesně ten matchball, že jo, prostě ten pocit. A... Takže opravdu až takhle si to pamatuješ, jako úplně, jako do detailu. To je neužitelný. A přehrála si to takhle zpětně někdy? Jo. Hrozně často mám úplně husí kůži. Já koukám, má husí kůži, nekecá. Já myslím, že kvůli tomu člověk do jistý míry taky jako žije, že... Hrozně. A já jsem ještě, víš, měla jako celou svoji rodinu, kamarády a moje sestra přiletěla z Ameriky a bylo to prostě, jak mi viděli prostě na tom centrálním kurtu, ještě hrát i to semifinále proti té Sereně, tak... To bylo prostě hrozně speciální. Je důležitý prostě věřit a když se něco nedaří, mě se taky spoustu let jako nedařilo. To jsem se chtěla zeptat, a měla jsem momenty. Jestli byly momenty, kdy jsi se chtěla strašně krát. Jako zlomit raketu a už nikdy nehrát. No strašně krát jsem chtěla i jako přestat hrát tenis kolem 21. roku a já jsem prostě byla jako hodně dál, musela jsem překonávat spoustu jako momentů, kdy jsem si říkala, to asi nedám, ale jako vydržela jsem a nikdy mě jako nenapadlo, vzdám to a končím. Protože ten pocit, že to vzdáš, tak já teda aspoň jsem taková, já bych to vyčítala do konce života. Už jsme se trošku dotkli na začátku v úvodu, že jsi samozřejmě teda maminkou a tvůj syn Vincent. Ano. Tvůj syn Vincent má teďka 9 měsíců, říkám to správně? Ano. A vidíš to teďka jinak jako mamka? Ten tenis? Hele, vidím to tak, že to je úplně druhořadý. Jako pro mě jako nejdůležitější syn a jeho zdraví a to jako přesto nejde vlak, jestli nějaký tenis, jestli začnu, když mu bylo 5 měsíců nebo začnu až mu 2 roky. Ale já to cítím tak,
nebo to mám tak jako nastavený, že mě se jako od ní nechce odcházet, víš. Takže to chci nějak jako naplánovat, aby ty tréninky byly v čase, kdy on tak má spát. A, víš, aby jsem s ním jako ten začátek jako prožila co nejvíc, aby jsem s ním byla nejvíc a nechci od ní odcházet na ty tréninky. Takže proto já si dávám jako docela na čas. No. Budeš chtít, aby hrál tenis jednou? Nebo určitě, ne? jo? Určitě. No chci, aby si to naučil. A kdy mu poprvé dáš jako do ruky raketu? Jako, no, kdy tohle to je ideální doba? Já jsem začala hrát ve 4 letech, takže si myslím, že nějaký, jako až mu budou 2-3, jak mu ukážu, co je raketa a bude si ji tak jako vláčet za sebou. Jasně. No a pak mu to naučím, ho to nějak. Ty jo. Já bych chtěla, aby si se mnou jako zkusil někdy zahrát a hrát. Tak to by bylo fantastický. Fantastický. Máma, syn prostě. No. Trénovat a hrát je úplně rozdílná věc, jo. Protože to být trenérem se musíš jako naučit, musíš správně mluvit s tím svěřencem, musíš vědět, jak on jako vlastně trošku přemýšlí, co si můžeš dovolit, kam můžeš zajít, co nemůžeš, kdy ho pochválit, takže to bych se musela jako hodně naučit. Já si myslím, že by mě to bavilo hodně, ale musela bych nějaký zkušenosti nejdřív nabrat a pak se do toho pustit. Ale jak jsem říkala, ten kemp u Baru je s malýma dětma od 6 do 12 let a to mě baví jako nesmírně, protože my tam hrajeme jako nejenom tenis, ale různý sporty jiný a hrajeme tam spoustu her a je to spíš takový jako zábava a to, jak se oni smějou a odchází s tím úsměvem a přichází, že se těšej, to je pro mě úplně jako nejvíc. To je dár a jakože nepřijdou znuděný a neřeknou, mámě, to byla nuda, takže já se snažím každý den fakt tam s nima od rána do večera bejt a prostě mít takovou jako v rámci jako hry a to mě hrozně baví. Báro, musím tě zeptat na jednu věc jako osobní, jak ty máš ráda jako překvapení a dárky a takovýhle věci jako v životě? No jako nevím. Nevíš, jo? Jako moc ne, úplně nevím, jo, jak se jo, to... Jo. Já jenom, mě to tak zajímá, víš, protože jako člověk by někdy měl plnit různý překvapení a... Ježišmarja. A my tady jedno máme. To je moje ségra. Je to... Překvapka! Co ty tady? To si netušila, ježiš. No my jsme udělali takhle a z Ameriky se tady jmenuje. To čumíš na pražském poli tady, jdeme pražská vesnice. Jo, to je možné. Je to možný. U nás je možný všechno. A ještě jsme si o ní povídali. Tak holky, šup do auta a jedeme. Tak je to možný, já vůbec nevím, co mám teď říkat. Já taky ne. Říkám tady na zastávce, ty jsi zpomalil, ty zrychlili, já teď co mám dělat? No, tak... Tak čau. Přátelé, ty vidíte autentickou reakci. Jak jste se viděli? My jsme všechno, prostě, jak se říká, tahali jsme za nitky. A proto se mi zdály oni tak divný. No. A tak jako u nás v rodině je strašně těžký něco ututlat, jako jo. Víte, no, jak to je těžký. My žijeme jako Lego všichni dohromady, že? Total. No tak my jsme teďka ty dílky zase spojili zpátky, že jo. Takže seš ráda. Jsem strašně ráda. My jsme tohle to zinscenovali, no, tohle překvapení. No nejvíc ráda, ježišmarja. A skvělý bylo, že jsme na začátku seděli a Bára říká, to bylo jenom pojedeme a budeme povídat, říkám, jo, tak to je pohodička. A oni mi nic neřekli, a oni nic, dobrý, už tady počkej, a mluvili jako hrozně krátce ve větách, malinko a nic, a já říkám, že jste divný, no, a oni zase ticho. Ještě, že jedu pro tu dceru do Prahy. No přesně, ježišmarja, no jo vlastně. Dole. Teď to všechno začíná Myslím, že to bylo v Miami nebo v Kalifornii na Indiana Wells. Nebudu tady do detailů probírat, ale zrovna Bára dohrávala perfektní zápas, vyhrála naštěstí. A mně se stala taková ženská záležitost, kde jsem seděla vlastně u diváků jako v druhý řadě a teď já na ní dělám jako znamení, že ji opravdu potřebuju a nevím, co mám dělat. A teď jako ono jí to furt jako nedocházelo. No ale pak jsem viděla kolem něco, co jsem nechtěla vidět. Ano, a teď jako, že tak nám teda došlo, že opravdu potřebuju pomoct. No a byli jsme v Americe, takže teď si mysleli, že tam někdo jako krvácí, jako To je hodně pikantní. No a teď jo, Bára, to jí to došlo až s tím securityákem, s tím jinde do šatny. Ale dopadlo to dobře. No počkej, to chci ještě dopovědět. Jo. To je, jako takhle není konec? Ne, není, běžíme. Tak dávej. Běžíme do šatny, jakože mi pomůže. No a já tam vběhnu, jakože tam patřím, úplně, oni si mě nevšimli, naštěstí, nebo mě tam vůbec nepustili. A tam vidím nahou Serenu.
No a to byl pro mě zážitek, který v životě nezapomenu. Dámy a pánové, my jsme se dneska dostali k naší Sereně. Takže to byla taková pikantnost, jo. Jako jedna z nás. Tak myslím si, že takhle, jsem doufal, že uslyšíme něco jako zajímavé, jsem říkal, že řekneme jako ho, ale tohle teda přečilo všechny moje očekávání, přátelé. Tak jako... To možná asi. Teda ještě jsem, když jsme se domlouvali, tak ještě tam zazněla jedna, ale to jsme si řekli, ta by měla zůstat opravdu utajená, víš, kterou myslím, že jo? A to jsem řekl, je krásná, moc bychom se všichni zasmáli, ale ne, asi každý by to úplně ustál, nechme to bejt. Takže ta, přátelé, zůstane v mé mysli navždycky, až jednoho dne budu z tohoto světa odcházet, na tohle si 100% vzpomenu. Ono, ještě ty překvapení nekončí, totiž víš. To je jenom, abys věděla, že prostě ještě si to dneska jako užiješ, ale... Kdybyste si něco měli třeba společně slíbit, jako takovýho prostě vašeho. Tak teď jste tady, zasmáli jsme se a něco si takového jako slíbit. Co teď jako, co si jako tak No říct? Tak já si myslím, že už jsme si jako slíbili teď vlastně od před minulýho roku, že každý rok budeme jezdit spolu na dovolenou. Přesně. Ať už to sami jednou s celou rodinou. A tak nějak to se snažíme dodržovat. Jo, a taky jsme si slíbili, že jak přestanu hrát tenis, že se budeme vídat mnohem víc. No a? Bylo to tak? Jo, určitě. Minule jsem, ona Segra přijela sem, já tam jedu zase za ní, takže se budeme vídat mnohem častěji. S dětma, takže, určitě. Takže my tady ten se dneska obnovíme, že jo? 100%. No tak super. Tak já tak si děkuju, myslím, že to... byl parádní zážitek. Jo, byl, my moc děkujeme. Moc si toho vážíme. I teda za tu tajnou historku, to jsem moc rád. Já modlím. Ale se trošku spotila. Je taková říct. Trošku úplně, kdybyste vy to možná, asi to možná chytnete, protože ty kamery jsou dost detailní a vidíte, ale že Bára opravdu je úplně, je úplně ty emoce z ní, jak se říká, vtříka, jako já jo. A to stále ještě není všechno. Ty takže, jo, to mi fakt budeš vyprávět. No, takže moc děkujeme, mě se krásně, ať se ti daří. A děkujeme za všechno. Já díky, ahoj. Tak. Tohle je ostrý. To je co? No a my teďka tady, právě jak vidíš, tak vyjíždíme na závodní dráhu. Závodní dráhu, kterou před tebou vlastně absolvovali ty hosté, kteří tady také byli. A já ji pojedu a kdo ji pojede nejrychleji. Tak. Jdeš na to? Věříš si na to? Co myslíš? Hele, nevím, co myslíš. Jak ty to vůbec jakoby, máš takhle s autama? Jaký jsi jako řidič? Jsi takový ten pohoda, klidňa, z vajíčka vzadu? Ne. Když jedu sama, jedu rychle. Tak to dáš. Dobře, tak jdeme na to, prohodíme se a jde na to. Tak, jsme se prohodili. A všechno dobrý, pořádně zavřít dveře, bude to tady podle mě lítat, hlavně bezpečně, to je důležitý. Takže jdeme na to. 3, 2, 1 a jedeme! Tady to Bára sešlápla, přátelé, velmi, velmi dobře. Výborně, je tady ta šikana a tady se najíždí krásně ostře do té... do těch kuželů. Já se musím pevně držet, protože Bára je opravdu tvrdá na plynu. A jedeme, druhé kolo, musíme to tam poslat. Zatím ten čas vypadá průběžně velmi slibný. Když tady Bára nic nepokazí, tak je velká šance, přátelé, že bude atakovat. Možná ty příčky, když do toho teďka Bára šlápne, přátelé. Pojď. A jsme tam. Tak, já už mám ten čas, já ti ho řeknu, ty neznáš ty časy předešlé. Ten čas je 42.84, ukážeme divákům, ať dobře vidí. No a byla to velmi dobrá jízda, velmi slušná jízda. No a ty si vlastně, pokud si dobře pamatuju, tak na olympijských hrách v Riu měla bronzovou medaili. Ano. A dneska ji máš taky. No. Třetí místo, přátelé, zatím se nám to nemění, je to tak, ale je to víceméně od Davida Svobody jenom o 2 sekundy a od Tevi Samkový o 3 sekundy. No. Nevadí, tak Evča to teda musela hrozně brousit. Brousila.
Řekni mi ještě takovou nějakou věc, teď je tvoje nejbližší plán, jo? Takový opravdu takový, ty se podíváš jako za roh, jak se říká. No tak když se podívám za roh, tak přesně za měsíc mě začíná ten kemp u Baru, což bude jako náročnější, ale těším se na to strašně moc. Pak odjíždím na nějaký 2 měsíce do zahraničí pryč, právě za svojí sestrou. No jo. Ale ne, ty nejvyšší plány, ty nejbližší jsou takový, ty začít jako víc trošičku trénovat, no, aby jsem se do toho pomalu dostávala, protože už máme červenec a jestli chci hrát někdy v únoru, tak už by to jako bylo třeba. No tak my ti budeme držet palce, ať se ti splní všechno, co si přeješ, ať hlavně ti to dělá radost, ať už je to, jak je to, a ať vlastně tvůj syn je podle v těch nejlepších představ, který člověk prostě jako rodič má, a ať třeba jednoho dne, tomu já vysílám tohle velký přání, ať jednoho dne třeba spočine s mamkou hezky na tom tenisovém kurtu a ať si dáte nějaký pěkný mača, a je to něco, co vás bude naplňovat. To bych si taky přála. Děkuju moc za pozvání. Že se to povede. My děkujeme, že jsi přišla, děkujeme za historky, děkujeme za zážitky. Myslím, že dneska tenhle ten díl byl tohle opravdu plný. Bára Strýcová byla dnešním naším hostem, no a budeme se těšit na příštího hosta. Šťastnou cestu tam, kam teďka plánuješ. Zase Ravkou asi, že jo? Je samozřejmě Ravka, to je můj kámoš. Je to kámoš, tak jo. Měj se krásně, Báro. Ahoj, díky moc. Užijeme se.